Skvíčím, ale věci bloudím, bloudím se tím tmou a temnotou, ale tady tohle zvukovou etapou, je to tady reky. Jsem šťastný, že jsou takové, někdy je to zlatané, někdy jsem dorotem, dej, jasnej, dej. Kde je tenhle den, který nastává, tak se rozhoduje, kde vlastně jdu. A kam vlastně půjdu, a kam na co se podívám, zhubnu. Nebo do piče půjdu, nebo do hajzlu, půjdu úplně, někam studiu, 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 nikdy chce. Nebo je to žít, anebo je to dík s Bohem za to, že můžu žít dneska dík. Můžu to zasínat a odmouchávat bomby jako vacina, šťáva nebo tlak. A nic není jako ustát, ale jsem člověk jako neřád. Já jsem úplně spořádal tady tenhle pořád. A nejsem člověk jako tady tenhle zlořád. Ale není zlořád, nic není teď, že to bude úplně v pohodě. Když podleče to se na mě straně a na tady tyhle paně. A duky paně, to zahozené, zahozené. Vozbráně, ty chaláne, nechápeš to tvoje mate, to ne. Pozláme to, je v duchy ste, je to upálený na cedě, jak za to k tebe dostane, náhlý záchvat nám stane. Poraz, teď nechápeš to, poraz je ve tvoj kris, tvoje debatní tapis, nechápeš to tvoj tapis. Napsal si to na 3-4, je to takové prečky to za 3 hodiny. Porestejte, co to říkali, že to nezvládneš aj vaši. Porestejte, uvaž si to kači, krupičnou alebo mukovou, takovou tu vychytanou, že ti došlo kakao.